Jeden koncert, tři premiéry, a to dvou světových a jedné obnovené české, se odehrál ve Valtickém divadle jako v pořadí druhý koncert v rámci Lednicko-Valtického hudebního festivalu. S precizností a velkou chutí odehrál soubor Barocco Sempre Giovane nejprve symfonii In D Johanna Christiana Bacha. Tato symfonie byla nalezena ve Valtické hudební sbírce a byla představena divákům zaplněného divadla jako světová premiéra. Poté zazněl koncert H-moll pro kontrabas od místního rodáka Johannese Matiase Spergera. Vše pod vedením hbité taktovky mladičkého umělce Indy Stivína. Já jsem začal v 5 letech na klavír, pak jsem v 8 letech začal hrát na housle, protože se mi líbil už od jak živá ten zvuk houslí, a v 10 letech jsem k tomu přidal i kontrabas a do něj jsem se úplně zamiloval už od první chvíle a záhy jsem i začal pro něj psát své vlastní skladby. Jak se dá skloubit kontrabas s dirigentováním? Tak jelikož já i píšu pro kontrabas, tak je to pro mě taková samozřejmost a já jsem před 5 lety založil komorní orchestr Collegium Stivinum, tak jsem původně hrál ty kontrabasové koncerty a tak od kontrabasu jsem tak udával tempo orchestru a právě od loňského roku se tomu věnuji naplno a i studuji dirigování. Jak se vám líbí Lednicko-Valtický hudební festival? Lednicko-Valtický festival je úžasný, už vím o něm velice dlouho a je úžasné, že právě ve Valticích si můžu zahrát, kde samotný Johann Matthias Sperger se narodil. Jak se vám hrála Valtická fantazie ve Valticích? Hrála se úplně sama, protože tohle místo je prostě kouzelné, prostě ta myšlenka, že prostě tady vyrůstal Sperger, to je nádhera. Říká se, že basa tvrdí muziku. Málo kdo z laiků si uvědomuje důležitost tohodle rčení do doby, než basa přestane hrát. V barokním divadle byl kontrabas na výsluní a přestával hrát pouze, kdy Indy dirigoval koncert pro hoboj od Wolfganga Amadea Mozarta. Toho se bravurně zhostila křehká solistka Tereza Tourková. Já na hoboj hraju od svých 10 let, takže je to asi kolem 13 let nyní. A studovala jsem na konzervatoři a teď pokračuji ve studiu na vysoké škole. A proč zrovna hoboj? Proč třeba ne klarinet nebo nějaký jiný dechový nástroj? Mě hoboj okouzlil svoji specifickou barvou tónu, který žádný jiný nástroj nemá. Jaká byla spolupráce s panem Stivínem a jakým způsobem jste navázali kontakt? Ta spolupráce byla skvělá. My jsme spolu nikdy dřív nespolupracovali a vzniklo to díky hudebnímu festivalu, Lednicko-Valtický hudební festival. A jak se vám hrálo přímo tady na těch prknech? Hrál se mi krásně, prostory barokního divadla v zámku Valticích jsou opravdu krásné. A znáte Valtice jako takové, vrátíte se někdy? Určitě, jsem byla asi před 2 lety ve Valticích na dovolené a moc se mi líbí nejen Valtice, ale celý ten kraj Jižní Moravy. Koncert navazoval na přednášku o životě valtického rodáka Johannese Matiase Spergera. Ta proběhla v neděli v Bílém sále zámku Valtice.
a o čem byla, nám přiblížil publicista a moderátor Jiří Vejvoda. V rámci Lednicko-Valtického hudebního festivalu dnes proběhla přednáška. Proč a za jakým účelem? To vzniklo tak, že Jiří Partýka, ředitel festivalu, si všiml, že na portálu Klasika Plus byl ode mě článek o zdejším rodákovi jménem Johann Matthias Sperger. A zavolal mi a říkal, prosím tě, když o tom teda hodně víš, tak neudělal bys přednášku. A já jsem neuváženě slíbil a pak jsem zjistil, že si ještě strašně moc musím dostudovat. Jinými slovy, stal jsem se nechtěně v úzovkách odborníkem na Špergera, protože to je významná osobnost, která tady se narodila, moc dlouho tady nežil, to je pravda, ale ve své době, a to byla doba Mozartova, byl mistrem kontrabasu. A on tedy hrál na kontrabas, jak jste zmínil. Kontrabas není známý moc, že by byl solový nástroj. Jak teda se zakomponoval právě do dnešního koncertu? Mimochodem je to pozoruhodný nástroj, třeba i svojí váhou. Mě napadlo, protože jsem zvídavý, jsem porovnával, možná vás rozesměju. Kontrabas většinou váží kolem 13 kilo. A kolem 4 kilogramů váží to pouzdro, ten futrál. A víte, kolik váží basa piv? 20? Přesně taky 17 kilo. Takže to je jenom taková zajímavost. No, kontrabas se vůbec dlouho vyvíjel jako samostatný nástroj. Předtím byla viola da gamba, a teď to basová, a teď pozvolna se vytvořil ten kontrabas, to jsme před 2-3 lety. No ale nikoho nenapadlo dost dlouho, že by to mohl být sólový nástroj. No a to tam někde bručí, basa tvrdí muziku, že jo, se říká. No ale Sperger patřil mezi ty první, kteří začali prosazovat kontrabas taky jako sólový nástroj. Mně se to hrozně líbilo. Já se musím ještě Indyho ptát, na jaký přesně nástroj hraje, ale pozor, taky jaké má struny a smyčec neboli šmitec, že to všechno je podstatné. Já nevím, jestli se mnou budete souhlasit, ale jemu ta basa zní úplně lahodně, líbezně. Takže já jsem byl velmi příjemně překvapen. V zákulisí prozradil Indy panu Vejvodovi, že jeho nástroj zní nádherně. Je se sametovými hloubkami a dechberoucími výškami. Dle něj je jasné, že ho stavil mistr nad mistry. Nemá však žádnou vinětu, je to anonym. A právě o to víc je to důvod, proč se s ním cítí dobře a svobodně. Thank you.